RIP. Jak to, že už tu jste? Protože Lukáš chodí vždycky pozdě. A dost. Noste to z vrchu dolů. Já jsem tvrdý rohlíč. Jako. Cool. Je to dobré. Dobrý den. Máme tady další den. Jak se to rýmuje? Styl. Máme tady další den. Je už teda 12 hodin, já jsem nestihl dřív natáčet, ale probudil jsem se s tím, že mi volal klient, že něco potřebuje hned. Já jsem musel vstát celkem brzo, sednout ke kompu, rychle udělat ty věci. Potom jsem jel na schůzku, potom jsem přijel, šel jsem vyzvednout Randolfa, který chrapal do 12, by the way. Ale tohle je streamer, on může. A teď jsme na garáži. Co je, parci? Hey, Randolf, tady se nekouří. Co? Řekl Han. Co to kouření na té garáži teda? A dost. No. Nic, objednáme to. Je to na A Profi. No, stejně kam. Ten aretační ten? Je na A Profi? Je. To potřebujeme tady. Ukaž. Nefunguje to tak. Bohužel. Nefunguje to? To nemají tak, nemaj tak vychytaný ten ještě. To není ten správný mobil na to. Musíš být vzadu. Aha. No, každopádně Han. Jo. Super, a tak mi to dej svůj telefon. Počkej, takže stačí to přiložit, ne? Han se vrhnul do hlavy na 36. Čeká na hlava. Doufám, že jenom hlava teda. Ale já si myslím, že jo. No, snad ani prasklo. No, doufejme. Vzhledem tomu, že to bylo uvařené podle mě tak 6000krát. Ale 4 roky, kámo. Jo. RIP. Zemřel v boji a statečně. Znovu povstání jak Ježíš. Mm-hmm. Já vím, kdo to, no však to bude. A to, kdo víš, co to? Kdo tam k tomu klepal? Kdo tam vzbudil vzpouru na Prakar festivalu a všichni mi tam šlapali omezovač? Mm. Všichni. A kdo to zařídil? Určitě já. No. Takže si to zpráví. To je teprve začátek, Braško. Uvidíme, budeme dávat další a další info, ale musíme s AHA Profi teďka objednat aretační přípravek. Samozřejmě použijem můj slavový kód. Můj slavový kot. Jinak, Hane. Kamo, já jsem sportoval. No teď už na nic. Dneska dorazili další fitinky. Fitinky, záslepky a oko. Můžeme fitinkový krády. Klíčenku, tu jsem dal Randolfovi. My dneska hlavně jedeme do Ostravy. Yes. Do eSpaceu. To mě zajímá. A projedeme vrak. Yes. Projedeme vrak a jedeme pro nadupané auto. Jo, jo. Kamo, až uvidíš to babko, v jakém je stavu. Stydím se sem za sebe, kamo. Styď se, Randolfe. Hráně stojí 2 měsíce třeba před barakem. Nemej tě. Takže my tam projedeme, víš, dva jizlu. Veškeré ty přípravky, co ty tam máš v těch lahvičkách. Podíváme se, jestli tam je něco na nějakou dekontaminaci nebo něco takového. A jedeme na myčku hned. Čuně si. Tak ne, a co jsem měl dělat, kamo, jako, že mnoha vsad, že to bych fakt... Prodej to. Zrovna ty mi řekneš, ať prodám auto, jo? Ty. Mm-hmm. Prodáš mi nějaké auto? Jo. Jo? Co chceš? Tady tu 36. Dobré, kolik dáš? Jak kolik dám, normálně vole prodejní cenu. No, tak mi řekni prodejní cenu tady. 35 klacku ti dám. Za kola? Bracho, tak nastartuje víc tím ven. A však, to je v klidu. To za 14 dní pojede, Braško. No, jasné, jo. Myslíš, že to je? A dost. Chápi. Den. Že ona den? Proč? Protože mě všichni serou, vole. Kamo, jedeme do toho stavy? Kamo, jedeme, však ve tři. Aspoň, že mi došel balíček. Fotit budem zítra? No, fotit budem zítra, no, kapře. Kamo. Co nám asi došlo? Fitinky, hej, pojď sem, to je můj balíček. Hej, Randolfe. Hej, a dost. Na rendě, můžeš si to mačkat. Vrať ty věci, okamžitě, já jsem tě viděl, že hej, ne, ty máš tam za sebou něco. A dělej, hej. Čorka business. To je catch tank. Věděl jsi, že nejsi zmat svoje catch tanky? Ne. No, tak ty už to víš. Jako jediné, co mě kam úplně drtí, a tohle mě jako zabíjí. To je kvalitní zahradnická práce. Ale čum. To je normálně,
Úplně ten identický, co tam není. Šlukuj, šlukuj. Takže, catch tank. Hír. Vypušťák a plíšek na držení. Yes, sir. Tak ty máme dva. Herendolfe, to je moje hadice. Kterou si určitě do 92 kilovat nebudu, kámo. Nechci, kámo. Tady je, jo. Víš co, to jsou na vleky na... Na hadice. Ne, to jsou... Toho na vleky na hadice, na vleky na hadice, všecko na vleky na hadice, na vleky na hadice a další catch tank. A tady máme fitinky! No, všude jenom fitinky, furt jenom fitinky. A hadice další. Pojď sem, můžete s tím to chlastnout? Kamo, ty fakt riskuješ? Ne, ne, neblbni. Jo, pojď sem. Co říká kozlobobko, že to je? Co je tady to? Au, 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 do prdele. To voda. Au. Hej, kapříku. Já bych chtěl strašně poděkovat, že jsi udělal oběd, kámo. No, ale zač. Jsi hodný. To jsi zabil. To jsi fest zabil, kapříčku. Děkujem, kapře. Děkujem moc. Příště budou tosty s kaviárem. Dobře, super, děkuju. Děkuju, jdu se najíst, kapře. Ještě jednou big up kaprovi. Je to felak, je to frajer. A ještě to dodaroval ty sami. To jsem právě udělal. Super, děkuju. A ještě jsem se. No to už nechceš. Brachu, frajer ti nejvíc sundá, pane. Renďa mi dneska koupil na benzínce dárek. Nekoupil, vole. Ty jsi ho vzal a já jsem ho zaplatil. To je rozdíl. Aha. Já mám doma také slipy ještě. Na to bylo, že ne. Tak, to jsem dostal já na narazky. Co, Rudolfe? Úplně, pojde. Kapr, jak se jmenuje Rudolf? Rudolf. Neříkejte nikomu, to nesmí kdo. Rudolf. A na to si dám bonbon. Jedeme pro 46. Juhu! Je nás hodně, protože se klasicky určitě posere. Takže jedeme 4, aby jsme to mohli ještě tak otlačit ke krajnici. Samozřejmě. My jsme sem šli kvůli tomu, že si dám vybrat věci do e-spaceu. Tomšana jsem vyslal, že si můžeme vybrat nějaké boty. Jak to, že už tu jste? Pozdivné, že? To je divné. Protože Lukáš chodí vždycky pozdě. A dost, a dost. Co jste mi vybral za boty? To je pisoár? Tady je. Ne, pisoár. To máš ty? Jo, ty jsem si koupil. Tyhle máš ty, Randy, tak nedělej. Co jsi mi vybral? Tady je pisoár. Aby ses nezakuckal. Vybrali jsme ti tady ty. Dlejme si ti hodí k očím. Ty se mi líbí. No fakt si ti hodí k očím, Lukáš. Jo? Mají narazníky, že si nepotřebuješ, jak budeš parkovat. Tady se líbí tobě, kapříku. Tyhle, ale jakož jsem se teď objednával tyhle, ale ještě si musím vyřadit menší velikost. Tak si boty nechceš kupovat. Ne, no dobře, mně se líbí tyhle, fest. Randolfe, jaké mi koupíš? Mně se líbí tady tyhle. Ty jsi je ukrad, kámo, že? A nemohl bych. Přiznej se. Oni už jsou špinavé. Vyměň, to no a já mám vyšlapanou jenom tu lebo. Nevím, kámo, jako tyhle jsou cool, ty se mi líbí. No já si asi vemu tyhle. No ty jsou asi jako nejvíc cool, co jsem měl. Tady tyhle jsem měl a ty jsou fakt jako ty mega, mám, no. Mega pohodlný. Ty mám akorát, moc. Víš co, my se dělají firmní večery pro zákazníka, kámo, mm-hmm. A mi tady kýpl guláš. Já mám tady ty a ty byly mega pohodlný. Víš, že tam mám, kámo, zateklý guláš. A tyhle vypadají dobře. Jsem tady, no, ale... A tak ty už máš? Ale ty, počkej, to jsou ty, ale co máš brutální? Ale? Hello, sesové. Mm-hmm. Co? Nádej. Počkej, si ty už máš úplně rozšlapané, úplně do mrtva, tyhle, ne? Tyhle mám. Ty máš aj ty? Ne, mám tyhle a ještě... Tyhle se mi zdá, že mám. To jsem v životě na tebe neviděl. No však ty, co teďka používám nejčastěji a nejsou zničený. Aha, a tyhle máš tyhle už 100 trošku, let. No, ty mám dlouho a už jsem je začal používat na práci. No. Všiml jsem se.
Ale jsou pohodlné. Mm-hmm. Hej, já zkusím tyhle a tyhle. Jednoduché, je to, jak to dělali bohatí lidi kdysi. Noste to z vrchu dolů. Všechno sebou, díky. No nic, tak jdem na to. Kámo, to je fakt velké, ukaž to. Víš, jak musí mít velké to? Kámo, já mám ještě menší, no počkej. No. Kámo, ty co ti na to říká Lucka? No, to je dětská rakev tohle, kámo. To jsou lyže v klidu. No, dětské lyže. To říká každý, no, že jsou to už dětské. No. Máme teda všecko? Aha, ještě to jsou toho, kámo. Chytni si slevu. Jo, to mi Tomša říkal. Jo, by the way, to jsem já před 2 rokama v Americe, no? Jo, určitě. Tak pojď se tři. Počkej, ty si nic nekupuješ. A ty kupuješ. A tak k nakupu můj, jeden? A ty to se třeš. Takže když kupujeme tři, tak si můžeme vzít tři, jo? Jo. Počkej, já vylosu. Tomša říkal totiž. Raz, no. 2, 3. A každý vyhrává. No však jo. Znamená, že každý má prostě 20 až 50% na to. Styl. Tohle je vánoční sleva v eSpaceu. Vlastně ty, když si uděláš nákup, tak dostaneš tenhle los, který setřeš a každý získává 20 až 50% slevu na další nákup. My máme tři. Jdeme gamblit. My máme tři. Hej kapře, stírej. Jo. Ej, co stíráš, kamo? 20. No, tam je 20. Počkej, to mám tady ještě pro nějaké? Já řeknu, že jsme si ještě nevzali. No, každopádně jsme to tady totálně zasvinili. Ale, když si nakoupíš v eSpaceu, tak potom můžeš využít slevu na další nákup ve Vancu, v eSpaceu a ještě v North Face, tuším, anebo... No, každopádně to nemusí utratit jenom tady, tu slevu. Ne, gambling. Každopádně, kdy nakupuje jenom jeden, jo? Já byste to věděli. 30? Já jsem to přežil. Ty jsi to zničil. Hej, ty jsi to zničil. Kolik tam je? 30. Kam už krabe jak člověk. Taky 20. Jo, 30. 30? Jo. To je můj, díky. Kdyby jsi chtěl, tak si skoč do eSpaceu, dostaneš tam k nákupu tohle, můžeš to využít na spoustu značek a je tam sleva 20 až 50% na příští nákup. Já mám 30% slevu, kámo. Já mám 120%. Ne, ty máš 20, kámo. Prostě jsme si vzali k jednomu nákupu jeden štítek. Vyřešené. A ještě jsem zrovna těch 5 korun. Kapru. Takže kdyby jsi chtěl, tak klidně se nabíhej, vybírej a můžeš využít tenhle kód. Dost podstatná věc je ta, že to funguje i na e-shopu. Takže kdyby jsi chtěl, můžeš to uplatnit i na eSpace shop. Oh yeah. Tak my jsme už zmizeli z eSpaceu. A... Nemám. Já jsem si nakrát ještě... Ten je setřený. Já jsem si nakrát stírací losy. Kam to hlaš? Jsem se rozhodl, že totiž tyhle všechny poschovávám po shopping parku. Tak dej ho někam. Nebo co? Spekulujem. A teď tady prostě po celém shopping parku schováváme tyhle slevové losy do eSpaceu. Máme tady večeři. Kapr dneska poprvé. Zkouší sushi. Jak ti to chutná? Tohle moc ne. Ne? Zkus tady to. To je moje oblíbené. Zkusím. To je smažené. Randolf to do toho streamuje samozřejmě. Jako... My v práci využíváme latinou kód na sushi. Ala profi a spokojen. Tak nečekal jsem, že ty chutě budou tak výrazné. Já jsem čekal, že to prostě bude. Jsi dělali hodně prdel lidi na internetu z Borce, co? Děkuju tak už je poprvé sushi. No hej, chutná to je jako losu z rýži. Já mám miluju sushi. Takže máme večer. Renďa už dostreamoval. Dneska měl brutální stream. Budeme teďka tisknout tyhle věci. Je to pro Vildu do... Love Islandu, jestli vyhraje, tak kluci si strhnou jako věci a počím tam letí za ním a budou mi na sebe všichni tyhle trika, takže mu tady teďka tiskneme ještě trika, které možná uvidíš v neděli v televizi. Tak, máme hotovo, doufám, že Vilda vyhraje. Vy máte teda v plánu, že když vyhraje, tak si strhnete mikiny. Strhneme si košile, no. Košile, jo. Takže doufám, že jsme tyhle trička netiskli nadarmo a Vilda vyhraje ty prize money a pak se spolu opijem, i když nepiju. Takže hodně štěstí, Vilda. Ale jenom chci dát update, co děláme. Takže streamer, střiháč a barelmeister. A jedem tady, balíme tady grillový e-shop, CDčka, všechno stříháme, balíme. Štuky se nedoplatíš, bro. Takže jdem na to, no. Tady musíme všechny tyhle mikiny zabalit ještě. No, sranda. Takže jdem na to, pustíme si tam nějaké tracky a jdem na to.
Tak jo. Máme dobaleno. Nachystáno na odeslání. Jsem rád, že jsme na to byli tři, to bylo úplně top. Jsme to úplně s klukama úplně rychle zbouchali. Takže po a máme už 1 hodinu ráno, klasicky. Jakoby vždycky léto a zima jsou úplně nejhorší ever. Leden jakž tak, to si musím myslím, že trošku odpočínem. Odpočínem a pak zase se pojedou bomby, no. Ale nás to baví. Jdeme spát a zítra nás čeká další zábavný pracovní hořící a všechno den. Takže dobrou noc. No, já si reálně ještě spát jako nejdu úplně. Ale vyvenčil jsem ještě holky. Pojď, jdeme spát. Pojď, jdeme. Mio, ty jsi nevzal kokino na spaní. A spát. No, já si jdu ještě vanu. Já jsem vždycky zvyklý prostě si dát vanu. Musím ještě pokoukat na internet, na auta a tak. Jakože tam je taková tradice prostě před spaním. Pak budu spát. Takže já jdu ještě do vany a jdu si na chvilku odpočinout. Tak ještě jednou dobrou. Dobrý den, máme tady pátek. Už je teda 12.30 od rána. Lítám bomby. Hořím. Já hořím, dneska hořím. Dar? Čau. To kecáte, už jsem to pil. Ne. Byl jsem tady na skok, jenom dojel jsem si snídaní. Renďo, v kolik jsi stával dneska? Sedm. V sedm? Na Fabii zase nefungovaly blinkry. Jak to? Nevím, žárovky prostě. Kapro, ty jsi stával v kolik? Devět. Půl. Máme dneska totiž speciální misi, že? No, máme víc speciálních misí. No, takže musíme makat. Já mám za 20 minut, za 10 minut kol. Kapr stříhá další díl Eva, co? Co jde na barvy? Dobré jsou, velice pěkné. Kapr stříhá Evo, potom jdem fotit, potom jdem točit, protože máme tady dáreček od Realme. A Rydu, já jsem nesl novou mikču, dívej, co to říkáš? Jo, ten ti říkal, že to bude dobré. Cool. Tady, je to dobré, takže já jdu teďka chystat ještě rychle nějaké věci do skladu. Večer zase balíme? Já se projedu večer. Jdeš se projet? Uh-huh. Tak jo. Sám? Uh-huh. Určitě. Ne, kecaj. Ne, kolik sám? No nepojedeš sám. Proč, já pojedu s tebou? No, já nechci. Tak mi pojedem s kaprem druhým autem. Když jak já nechci, to byste se mnou. A určitě. Já přesně vím, s kým se jdeš projet. Mě jde o to, že já tam nepotřebuji svědky nikdy. A budeš dneska dělat na autu? Já mám sám bloky vyjet, takže tak do prdele. Já jsem přemýšlel, že já se s tím autem dostanu do garáže. Ani jakoby na plat, nikam. Dostaneš? Smula, no. Viděl jsi, že už tady jsem. Škrkal, to je tak. Tak tady jsem drhnul taky. To je patek. Jenom jsme Lodimu objednávali věci z Race Shopu, aby tam některé dodání snad 3 týdny a nakonec to vyrazilo všecko teď. Což je halus. Já jsem měl call a mi volala DPDčko, tak jsem to vytíbal, napsal jsem ať. Jakože jsem doma, říkám tady máš 3 kila, to vyjde, protože tam bylo, já mám objednanou malou objednávku. A on, no brachu, dáš mi 3 kila, on stojí za 3 kila. Říkám, tak to jsem nevěděl. Tady to došlo celkem rychle, no. Tím jsem chtěl říct, že to je vlastně super. Já jsem teď donesl bratky od kluku. Musíme to dostřídit, dát zpátky na e-shop. Brecho, co to je? Já mám peníze na ponožky. Mě zadřel z ponožek, kámo. Nejde co je však, ty tam chodíš furt na tak pořádku? Ok, já si ještě udělal sbírku tvojich ponožek, brachu, přesně. Tak teď si skončil. Je ti jasné, co udělám, jak ti uvidím v prvních děrovaných riflích nebo nějaké... Kamu ty si sbíráš, hej, reálně, už včera, už mi říkal Koki, že jako ty hlasy hodně vypneš, říkám jo, a ty ještě uděláš tohle? Ty si skončil, bro. Rozlučte se s Lukášem, tohle je poslední vypnul. Dost. Hej, dneska je fakt den. Hej, reálně, jsem při vaření čaje. Já jsem se polil čajem právě. Ach jo. No, při vaření čaje jsem si počítal, jestli dneska telefonátu.
A myslím, že 68. A jsou ty pro 4 hodiny. Takže nevím, co to mám myslet. Fajn, dneska je fajn den, je pátek a těšíme se na víkend. Netěšíme. Sakra. No, trošku mi jebe upřímně, ale... Musím ještě kokymu vyzvednout stickers. A teďka jedu vedle na kancel. Jdu chystat kulichy, pak jedu do Frýdku, pak jedu do Ostravy, pak jedu do Kunčíc a... Pak bych chtěl jít na kancel, aspoň dělat věci ještě na kanclu a být chvilku s Nelinkou. Tak, venku už máme tmu, klasicky. Já jsem byl úplně rozbitý, hej, brutálně. A Kapřík byl tak hodný a koupil mi faux polívku na Suvětnamce. A úplně to spružilo, takže jsem úplně teďka plný energie. A nakládáme teďka věci do dodávky s Kapříkem. Jedu Kunčice, Frýdek, Ostrava a domů. Takže jdeme na to. Tak při pátku dobré, pohodička. Škoda, že nejsou teďka moc hraní, že se to dá docela osekává, ale my se nenudíme. Že je, Kapříku? Ty máš v plánu stříhat videjko. A já mám v plánu dělat tady tu štaci a pak přijedu. Dobré, tak já valím. Jinak já mám teďka vlastně celou dobu tu černou dodávku od taťky. Jo, ty si hledáš tu peněženku, že? Ne, já si mi jo? Vlastně já to jsi to říkal. Dobré, tak já se ti ozvu, já ti dám vědět. Tak děkuji, zatím pa. No, já mám teďka teda tu taťkovou dodávku, protože vlastně on má tu velkou, ta se mu pokazila a potřeboval tu žlutou, co mám já, co jsem se od něho koupil. Já potřebuji teďka taky mrtě dodávku, tak mi půjčil tu novou, protože víš, že v ní vozím jenom krabice a on vozí vircajk. Takže jsme se to na chvilku pročenžovali. A vůbec se nezlobím, protože tahle dodávka je top. Za prvé je extrémně komfortní, za druhé žere úplně ho. Za třetí mě baví. Je to prostě jak osobák to auto. Úplně se sedíš jak na gauči doma. To je úplně boží. A já už teďka vyjíždím na hlavní cestu, takže se loučím. A za chvilku se ti zase přihlásím, jestli budu hořet nebo tak třeba. Doufám, že už dneska ne. A ta polívka mi bodla. Dal jsem si fočko. A je mi mega dobře. Mňam. Musím šeptat. Tady už se spí. Byli jsme akorát na kanclu už potom. Jsem chystal nějaké maličkosti. A pak jsme s Kaprem hráli tak hoďku a půl v Wreckfest a Crash Bandicoot, protože jsem Crash Bandicoot hrával jako malý a mám to v Xboxu, tak jsme se to dali, zjistili jsme, že tam jde multiplayer, tak jsme hráli spolu a dalo se to, dobré to bylo, ale už jsem úplně kaput, teď na nás čeká natáčení jedné kampaně pro klienta. A bych chtěl být doma s Nelinkou. Takže dobrou noc. Dobrý den. Máme tady sobotu a já jsem přes den teďka nedělal nic extrémně zajímavého. Chystal jsem do Rimu akorát shop a takové blbosti. To bych ti ukázat. Jenom hlavně jakoby cover fotku a ikonky. A teďka se jdeme najíst s Kaprem. Znači nám udělal lasagne. Moje oblíbené z Lidlu. Šlo to? To trošku rozbilo, no, ty druhé. A ty druhé jsou celku. A já jsem Kapříkovi donesl tady novou mikču sušíka, kterou jedem fotit, protože mi teďka dojíme a jedem vlastně točit pro jednoho klienta, no, prostě krátké video, to je jedno. A jdeme fotit nové produkty na e-shop, jdem Grillovi fotit nové produkty na e-shop. Pak už si zahrál Crash Bandicoot ještě, můj to všechno docela chytlo. Musíme valit. A jsme hrozně vyčilovaní dneska, no. Je sobota. Aho, a ještě je zima. Jinak Kapr mi dneska řekl, že jeho vysněné auto je GTA 86. Tak si tady s ní driftu. Ne, jsem to našel v policce teď. Jo, já to jsem dostal od někoho, myslím, že od Leničky, nevím už. Moje taky, no, uvidíme, třeba si to jednou koupíme. Jako firemní auta. A koupíme si a uděláme z toho dva jakoby pekáče, co do sebe budou zapadat. Jasně, budeme se bourat, ne? Ne, já myslím jako, že ty, že uděláme s toho stylově jako jo, auta. Jo, chápu, prostě chápu. Budou... Chápu, jakože budou designy a oni se budou prolínat mezi sebou. Jo. Dobře, no, tak jo. Tak to zní jako plán. Tak teď se jdeme jíst. Teď schválně, je 16:17, já jsem to zapnul před minutou a bylo tady 10 stupňů. Tady dám 20, takhle. Co? To jsem říkal,
Že to žhne jak svině. Nic, my jsme dali takhle plech a fotíme produktové fotky teďka Grihovi. Dělali jsme mu nové kulichy a zapalovače. Takže to jdem nafotit a pak jdem fotit naše věci. Tak, my jsme zpátky na kanclu, byli jsme si nakoupit spoustu jídla s kaprem, protože nás čeká ještě docela dlouhá pracovní doba, nebo pracovní doba, prostě budeme tak dlouho, asi tak bych to nazval, ne spíš jako pracovní doba, ale koupili jsme si koginka, Oreo s bílou čokoládou, salát, trošku jako čuňačinka, no, uherská klobása, tohle úplně nejvíc miluju ever, rohlíčky, čajíček, a jdem se najíst. U toho se dívám, David si koupil novou Supru, která mu ještě sice nedošla, ale už na ní nestihl nakoupit spoustu dílů. Tady se pám teďka na tenhle vlog při jídle. No a pak půjdeme dohrát ještě voiceover, půjdeme upravit fotky, půjdeme nastříhat video, půjdeme zkontrolovat video s Evem, upravit to video s Evem skrze to video, co jsme teďka točili. Pak podle mě půjdeme spát, protože to bude trvat dlouho, takže jdem na to. Najíme se kapříku, ty jsi dal, co ty jsi dal, retro salát, že? Já jsem si dal klasický vlašáček. Je to čňačinka, ale jdeme si pochutnat. Každopádně, když jsme byli v obchodě, tak jsem se paní ptal, jaký je rozdíl mezi vlašským salátem a ty říkáš, co? Retro pochoutkový a rozdíl tam je podle mě v tom, že tam je trošku víc a méně majonezy, jinak si myslím, že je úplně stejný. Ne, do tvojeho se ještě dává hrášek. Ty nemáš hrášek? Ne. Aha. Tak to je ten rozdíl hlavní. Jdem se zprasit. To bude ale gurmánský zážitek. A tak jako takový salátek je dobrý. Co si budem? Ještě s čerstvými rohlíčky je to nejlepší. Já nemám rád úplně čerstvé rohlíky. Já mám rád takové gumovější už. Přesně jako tenhle. Dobrý den. Já jsem tvrdý rohlíček. Dobře, Lukáši. Jinak jsme v pohodě, takže jdem jíst. Reálně to, že jsme tam dali televizi, byla ta nejlepší věc, co jsme udělali podle mě v životě. Že, kapříku? Já bych tam fungoval playback. Nejde ale... ti to? Co? Nejde ti to? No, je tam tak půlka toho, co má být vidět. Což je blbý, ale... Jak to? Nevím, prostě premiéra je premiéra. A to asi v klidu, že tam dej preview prostě menší. No, však to bude takhle. Yes. Tak jdem na to. Jdem schvalovat teďka video, to je druhý díl, tuším Eva, že? Třetí. Třetí? Jo, třetí máš pravdu. Takže jdem na to, protože to má hodinu a 9 minut. Takže to bude sranda ještě. Tak máme 1/4 asi a máme doschvalované to video, vytvořili jsme video pro klienta, to se postříhalo, ho úplně udělalo celé a ještě jsme ty fotky vybrali, zítra se dodělají a teď jdeme spát, já jsem úplně kao, takže dobrou noc. Jinak jsme dneska vlastně měli i koncert, byl jsem zhůru celou dobu, kvůli tomu, kdyby náhodou byl nějaký problém, protože to byl celý problém ten koncert Doryho, protože promotor, který to dělal, se na to vykašlal a pak jsme to hasili s klubem horkou jehlou. Nakonec všechno vyšlo skvěle, všechno dopadlo tak, jak mělo, Dory už je na cestě domů a tak, někdy to není úplně růžové, no, s těma promotérama. Čus, malé tady neděli a já jsem dneska na celém kancelářu sám. Kapsík jel domů, Rendě je u rodičů, Tomše je v Praze a já jdu si dát teďka call s Grejem, protože dropujeme dneska nové věci. Plus jdu připravit fotky, které jsme včera fotili s kaprem, ať je můžeme dát na shop, Grejovy věci na shop a mám s ním ještě call. Takže
docela nabitelně. A vlastně ještě pojedu potom ke švadleně. Vyšel už nový Monster. Je to vlastně Mango Loco, akorát bez cukru. Protože Mango Loco je mega dobré, já ho mám rád, ale je dost sladký. Tady teďka všichni tady pijem Mango Loco Ultra. Nebo to není Mango Loco, to je jenom jako Mango Ultra. A tak no, takže jdem na to. Jsem včera udělal výběr nějakých fotek, ti to ukážu. Zapíky od Greje. Fotili jsme i detaily jakoby těch zapíků. Tak. Plus kulichy jsme fotili. Yes. A pak jsme fotili Kill All Tires Mikchu Shadow, protože to má nová barevnost. S13 mintovou. Všechny tyhle věci už jsou teďka na shopu, pokud se díváš. Ale otázka, jestli jsou vyprodané, protože jsme toho udělali jenom omezený počet. A co mě nejvíc baví, tak je tudu, fialový sušík. Mega mě to baví a baví to spoustu lidí tady na kanclu. Je to super. Takže na to se těším nejvíc, jsem zvědav na vaše ohlasy. A doufám, že budou dobré, protože podle mě tato kombinace k sobě brutálně sedí. A zase je toho omezený počet kusů, nevím, jestli to stihneme dodělávat do Vánoc vůbec, takže můžeš si kouknout na našeho, pokud tam ještě je, tak jsi to stihl, pokud už tam není, tak uvidíme, jestli to stihneme ještě do Vánoc. Já si balím svoje saky paky a letím domů. A mám hotovo, ještě teďka na garáž vyfotit takový pack CDček, co budeme dávat ke Grejovi na shop. Jinak plán pro dnešní den je teda dofotit ty věci ke Grejovi, upravit to, dropnout naše věci, chystat si věci na pondělí, protože nás toho čeká spousta. Teďka jsou úplně jakože za 4 týdny nejhorší v roce, vždycky po sezóně se jakoby hrotí tady tyhle vánoční dárky a vánoční večírky. Večírku je teda míň letos, ale řeší se prostě ty dárky pro zaměstnance a tady tyhle věci, takže je toho prostě strašně, strašně moc. Ale to je dobře, kdyby nedala práce, tak je nuda. Chtěl bych ti říct jednu věc. Naše Orleta nikdy nejí rohlíky. A teďka viděla, že mi jasně dala ten rohlík, že jí to strašně chutnalo. Tak si jeden vyžadoval taky a teď ho tady tlačí. To je poprvé v historii, co tento pes jí rohlík. No? Mio, co si o této problematice rohlíku myslíš? Mio bych chtěla víc než jeden. Bys chtěla ještě jeden, že? A tak to má Orletka už. Odi, jak to jde? Ach jo, já se z nich poseru, ty vole. Už vám nedám. Ale jestli chceš, chceš? Tak ne? Na, odi, dáš si? Jednou si nechtíc olizla ten citron, to jste měli vidět, je, ona začala úplně zdrát. To já. Ne? Tak ne. Tak nám jo. A masti. A mazej! No jo, odi. Odi. Je to starý rohlík. Jinak víte, že ve Weekly Vlogu jsem tam dávám nějaké tipy. Francouzské hostičky. Zkusil jsem s čokoládou. Lepší jsou teda bez čokolády, jen ty klasické. A přišli jsme dneska pro jednu věc. Když tu hostičku zmáčkneš, no má na placku, ona jde hodně, jo? To ukážu. Tak, tohle děláme nejčastěji. Tak ona normálně dostane jinou chuť. Fakt. Takže, kdybys jít jel, tak se kup normální, ne tady ty, a je to top. Máme neděli 23.40. Tenhle víkend byl nabitý a já jsem strašně rád, že se mi podařilo tolik natáčet. Doufám, že se to líbilo i tobě. Pokud máš jakékoliv dotazy, jakékoliv nápady, co bys si chtěl ve Weekly Vlogu, klidně píš do komentáře pod tohle video. A my se společně uvidíme u dalšího Weekly Vlogu. Takže měj se hezky a ještě jednou díky moc. Zatím čau!